Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 37, 42, 27, 21, 59, 73, 14, 38, 69, 44, 57, 43, 15, 22, 5, 58, 28, 54, 18 a číslo 50. Takže šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 7, 6, 0, 3 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.